Ciao. Deci, când se stea fără pavine. Tak začni! Tohle je pitíško. Dobrý noc, dobrý pitíško. Se rozbudili stůl. Mať. Jak je to dobrý to pití. Mamka mi říkala, že když budu chtít smrkat, tak do takovýhleho obrovku, tak vždycky chytnu takhle, takhle si to dám na pusu a udělám. Kauču. A teď ti zaspívám písničku. Chceš písničku? Posou. Dej mi vůl. Tady je. Tyry, tyry, candy shop. Tyry, tyry, candy shop. A čo mím kroutit zadečkem? Koukej. To je byla vysenáří. Vždyť krabla jenom tak. Protože mě zrovna svěděla. Hele, Klára, jsem dala tu nabíječku. Proč mi to neřekla, ty vole, už jsem mohla mít telefon na nabíječce. Už to.